učenica Casey. Žblouňk, čvacht, střík, rosa, duha, prout, vír. Oblakem, ledem, od věka ta je rozpouští, protéká. Vsákne se příští, jiskřivá. Kalí se čeří, pak ožívá. Co to děláš? Ségra, napadlo ti někdy, odkud je voda? Z vodovodu přece. To vím taky, ale kde se v tom vodovodu bere? Tak se jí zeptej. To mám jako říct, vodo, odkud jsi? Vidíš to? Nazdar, já jsem voda, vodička, voděnka. Říkejte mi, jak chcete. Ráda si hraju, měním se, schovávám a taky lidi ráda pozlobím. Všechno vám ukážu. Na kola, pojedeme na výlet. Je, budeme se koupat. Na to zapomeň. Jak bych pak vypadala, kdyby se tu každý vykoupal? Tady ve Stanovické přehradě jsem totiž chráněná. Lidé staví přehrady z více důvodů. Třeba jako ochranu proti povodním, ale jedním z těch hlavních je, aby si zajistili dostatek vody po celý rok. Kolem takovýchto zásobáren vody je vždy ochranné pásmo a samozřejmě se zde ani nesmí koupat. Ale všechna voda ve vodovodu přeci nemůže být z jedné přehrady. Je nás to sice hodně, ale na to nestačíme. Voda se bere z různých míst. Některé malé vesničky mají třeba jen vlastní studnu. Většina měst a vesnic má ale velké vodovody, kilometry a kilometry dlouhé, do kterých se voda může čerpat z podzemí, nebo se bere z přehrady či řeky, jak je tomu i v našem kraji. Například z téhle Stanovické přehrady se voda může dostat do Karlových Varů, ale i do Ostrova, Chodova nebo Horního Slavkova. Moje teta bydlí ve Žluticích, tam taky mají vodu ze Stanovic. Až tam bych nedoběhla. Ve Žluticích mají vlastní vodovod, do kterého se voda bere ze Žlutické přehrady. Na Tachovsku je přehrada Lučina a na Stříbrsku se voda bere z řeky Mže. No a třeba Boží dar má vodu z přehrady na Myslivnách. A to jako odsud, skočíš rovnou do trubky? Tak to já se vlastně můžu hned napít. Počkej, panáčku, radši si mě prohlídni zblízka. Ve vodě v přehradě či řece můžou být různé bakterie, škodlivé látky nebo špína. Proto se předtím, než se voda dostane do potrubí a pak k vám domů, musí vyčistit. A kde tě vyčistí? Na úpravně vody. Já se svezu potrubím a budu tam určitě dřív než vy na kole. Tady je prima bazének. A jak tě vyčistí, aby z tebe byla pitná voda? Na úpravně do vody nejdříve přidáme tekutinu, která způsobí, že se veškeré nečistoty začnou srážet do vloček. Ty jsou stále větší a větší a pak obtěžkané špínou pomalu klesají ke dnu. Takže tady se voda nechává pomalinku protékat. Vločky se špínou dopadají na dno a my máme čím dál tím čistější vodu. Každý den dno zameteme a vločky zase mají kam padat. A teď už se můžu napít? Počkej, ještě si skočím semhle. Voda dál odtéká do nádrží, ve kterých je písek. Tenhle písek je vlastně takový náš filtr. Voda pískem proteče a poslední vločky, které ve vodě ještě zbyly, zůstanou v písku. Takže tady se už můžu napít? Ještě vydrž. Nakonec se do vody přidá chlor, aby se zničily všechny bakterie a voda zůstala pitná až do kohoutku. A co se děje tady? Tady jsme v laboratoři, kde vodu pravidelně kontrolujeme, abychom si byli opravdu jistí, že je správně vyčištěná a pitná.
Co to děláš? Musím se pořádně rozcvičit. Čeká mě totiž dlouhý maraton až k vám domů. A jak se k nám vlastně dostaneš? No to je přeci jasné, trubkami. To vím taky. Ale co když někdo bydlí na kopci jako my? Voda přece neteče do kopce ani v trubkách. Vodu do kopce pomáhají tlačit čerpadla. Kdyby ale čerpadlo muselo být před každým domem, bylo by to moc drahé. Už naši předkové ale byli chytří a vymysleli, jak nejlépe na to. Objednali si kouzelníky. To ne, to není žádné kouzlo, ale je to chytré. Stačí vodu načerpat do nádrže, která je výš než všechny domy. A pak už voda poteče sama, i když zrovna nejde elektřina. Je, to je dobrý. Ty jo, kde to jsme? Jsme na dispečinku Vodakvy, která se tady u nás stará o vodovody a kanalizace. Odsud se kontroluje, jestli se pitná voda v pořádku dostává k vám domů. Z úpravny voda teče do velkých vodojemů, což jsou takové kryté nádrže se zásobou vody. Pak se potrubím rozvádí do menších vodojemů a rovnou do domů. Nikdy ani nepoznáš, že za takovou pěknou stavbou je nádrž s vodou. A co když se stane, že potrubí praskne? Potrubí je zakopané pod zemí, ale někdy se samozřejmě může stát, že praskne. To na dispečinku hned zjistí a okamžitě vyrazí takové prasklé potrubí opravit. Ty se máš. Vlastně pořád jenom cestuješ. Já jsem velká cestovatelka a dostanu se hodně daleko. Proč se ale staví tak velké vodovody? Protože ne v každé řece či studni je voda tak dobrá, aby se z ní mohla vyrobit pitná voda. A když je voda pro víc měst z jednoho místa, daleko lépe ji můžeme kontrolovat, aby byla opravdu čistá. Takže voda ze stanovic, vyčištěná na úpravně v Březové, teče vodovodem do Karlových Varů, ale i do Ostrova, Chodova nebo Horního Slavkova. Voda z řeky Mže se čistí v úpravně v Milíkově a ta pak odtéká do Stříbra. A z přehrady Lučina vodu čistíme v úpravně ve Svobodce a tu pak pijí lidé v Tachově. Ty nám tu děláš pěknou neflechu, přestaň, nebo tě vyloju do dřezu. To mi přece nevadí, svezu se zase další trubkou a budeš vanda. No jo, ale kam od nás vlastně odteče? Do kanálu přece. A z kanálu se pak voda dostane kam? To já nevím, asi do řeky. Počkej, to když spáchnu na záchodě, tak to všechno teče do kanálu a pak rovnou do řeky? Takové řece bych tedy nechtěla být. A co teprve chudáci ryby, to by si museli pořád zacpávat nos? Fuj. Naštěstí lidé po sobě použitou vodu čistí, než ji pošlou zpět do přírody. Pokud je dům napojený na kanalizaci, a to je dnes už většina, odvádí se špinavá voda kanalizací na čistírnu odpadních vod. Každé větší město má dnes vlastní čistírnu. Já vlastně vím, kde je ve Varech čistírna. V Dolních Drahovicích. Tak se tam půjdeme podívat. Jsou tam takové velké bazény s vodou, i kulaté. To si zase bezvadně zaplavu. Honem mě vylejte do dřezu. A my pofrčíme na kole. Vyčistit odpadní vodu není vůbec jednoduché. Nejdříve se musí odstranit velké kusy, které plavou ve vodě. Takže se voda prohrábne takovými velkými hráběmi, kterým se říká česle. Pak se voda nechává pomalu usazovat ve velkých nádržích, kde těžká špína klesne ke dnu. No a v další nádrži se do práce pustí bakterie, které sežerou zbylou špínu. To jako vážně na čistírně žerou špínu bakterie? Ano, takhle to dělají i v řekách, ale na čistírně je jich hodně a také se jim přidává čerstvý vzduch, aby se jim dobře dařilo. Když se hezky napapají, jsou tak těžké, že klesnou ke dnu. Tam se schrábnou a my máme vyčištěnou vodu. A jak je ta voda čistá, když z čistírny vytéká? Budete se asi divit, ale je opravdu velmi čistá. V řekách, do kterých se vypouští, žijí kromě ryb i raci a mloci. A ti si hodně vybírají, jestli je pro ně voda dost čistá. Už jsem vám všechno ukázala a teď musím plavat dál. A kam máš namířeno?
Nejdřív popluji dlouho po řece a všechny řeky vedou přeci nakonec do moře. Tam se pohoupu na vlnách, pak se třeba někde vypařím. Vítr zažene můj mrak nad vaší přehradu, tam se pěkně vyprším a možná se zase uvidíme. Tak zatím ahoj. Ahoj a opatruj se, vodičko. Pamatuješ si vlastně, jak to všechno bylo? No jasně, nejdřív jsme byli na přehradě. Odsud voda tekla na úpravnu pitné vody, kde se vyčistila. Jo a tam jsme viděli i laboratoře a dispečink. Voda pak tekla do vodojemu, který je hodně vysoko nad domy, aby dotekla i do kopce. Potom trubkami rovnou do kohoutku. A špinavá ze dřezu nebo ze záchodu zase teče do kanalizace. Pak na čistírnu odpadních vod, kde se pěkně vyčistí. A zpátky do řeky, do moře, jako pára do mraku a zase deštěm k nám dolů. Tak to dělá pořád dokola a my se o ní musíme hezky starat, aby nám taková krásná a čistá zůstala. Šplouch, plesk, chlíst, zorčení cák, gejzír, žbuňk, čvacht, střík, rosa, duha, prout, vír. Oblakem, ledem, od věka ta je rozpouští, protéká. Sákne se příští, jiskřivá. Kalí se čeří, pak ožívá.